Ahoj, jmenuji se Aleš Roušek, jsem z Brna a zahraju vám písničku Perutě. Aleš Roušek našel svou zálibu ve folkovém hudebním stylu. Rád jej kombinuje s různými styly tak, aby si v něm posluchač našel to své. Inspirací k psaní textů mu je jednoduše život samo. Myšlenka prchlava jako ta postava, o kterých se tě snívá. Ona tě dostává, ty se poddáváš, když jí vlasy spínáš. Sedí nehnutě, křídla a perutě, se tě nelučně snaží odehnat dál. A ty to víš, ale stále se vracíš a stále se ztrácíš a seš v tom úplně sám. A v představách si lítáš, jako by tam ona čekala. Přesto všechno, co máš, v představách ji líbáš, jako by se do tebe dostala. Na skončil nám Aleš. Co mi k tomu řekneš? Bylo to fajn, byl příjemný. Na mě hudebně příliš jako málo okořeněný, jak bych to řekl jako kuchař. Trošku nuda. Ale jako nevadilo mi to, rozhodně to mě to nějak neuráželo nebo neznepokojovalo jako špatným směrem. Ale ono, když uděláš věc na tři akordy nebo čtyři, tak je určitě samozřejmě důležitý, aby ta zpěvová linka byla nějak zajímavá. Mm-hmm. Tady to bylo taková, ta zpěvová linka nebyla příliš výrazná pro mě. Ale celkově to bylo moc příjemné. Tohle tak jako plynulo, tak jako jemně, ale nic to se mnou neudělalo moc. Jasně. Ale to je taky někdy hezký. Opravdu hrál hezky, na tu kytaru i jednoduše hezky. Text byl příjemný, nebyl tam žádný afekt. Co bys mu teda doporučil dál, jak na sebe zapracovat? Ne? Abych jako mu mohl něco doporučovat, tak bych si nejdřív musel mluvit. Mm-hmm. A musel bych zjistit, co chce od toho. Jestli prostě chce kluby, jestli chce být nový Tomáš Klus, nebo jestli chce být někdo alternativnější. Jinak jako člověk jako takový mě bavil, byl skromný. Myslím, že má jako talent. Obdivuji, jak to tady všichni vystřihnou na první take. Jsou šikovní, jako myslím, že fajn. Teďkon pojďme na chvíli od Aleše a zeptám se tě, co ty teďkon plánuješ. No, tak já teďka připravuju debutovou desku s Emou Smetana. Tam vlastně tu desku produkuju a skládám písničky a stavíme kapelu. A ta deska by měla být na začátku příští roku. Stejně tak jako ještě další tři alba, na kterých pracuji v různých stylech. Je to Kapitán Demo, nová deska, která vyjde na jaře, Republic of Two, nový album, a teď produkuju ještě kapelu Nano. Mm-hmm. A do toho dělám nějaký hudby pro divadla, do Vinohradského divadla. Hraju jako DJ, točím klipy, mám studio. Máš toho dost. Hodně věcí, rád jedna, hodně věcí. Takže tak si to užívám. Tak to je super. Tak jo, já ti moc krát děkuju za rozhovor a měj se krásně. Taky díky.